řešit. Hej, jdi papat, jo? Ne, ne, ne. Ano, jdi spát. Jo. Ne. Pinulat. Mám se pozvat hned? Najíme, co tady je. A ty na něj zlej. Že smrdíš, nebo co? Co? Že smrdíš, říkala. Ty si smrdíš. A to by smrdí hlaváš sem. A to by smrdí. A prej, komu smrdí z držky? Je. Tak je, že se ona ozběla. Jak mrtvá kočka, když se vykladí. Moje kočka je super. Což je, že voníš? Jo, ona zase ozběla. Nech, já tě zamstelím. Abych na tebe nehodil granát. Ty novej, my ty je zálež slyšet. Ale jdi spát. Ještě jednou. Ještě jednou a zastřelím tě. Bože. Ještě jednou a zastřelím tě. Tak to má dost. A jak asi? Ty máš devítku, jo, dítě. Já hraju Counter-Strike a pořádně... A já ho nemůžu trefit. Ty Harry Potter je hlupatý. Harry Potter tady je na serveru. Hlupatý. Hej, DJ Vortex no. Neděje. Ty jsi hloupej. Buď ticho, dítě. Hej, ty hraj za Vortexe? Já? Ne to děcko, co s náma volá. No hraj za Vortexe. Hej. Ona si... Jo, vážně. Hej, vážně. Ona si vzala jakousi zbraň a chodí to a zabíjí zombie killama. Jo, zadil zombie. Hej, DJ Vortex tě zabije. Nezabije. Skore. Už jsem to stopla. Nezabije mě nikdo. Co ona umí jako hrát to? To nejde stopnout, víš, idio. Hej, inteligente, to nejde stopnout, víš to, ta hra je... Genie. Ty genie. Počkat, jako, ona umí jako hrát to? Jo, ona zabila 5 zombíků a spadla na zem. Ale... Tak, takhle se má zacházet s dětskama. Taková má být pořádná dobrá výchova. Takhle je dobrá výchova. DJ Vortex je dítě, fakt. No jo, jenže je mu 13. To je jeho chyba, nemá být dítě prostě. A kolik má... Se mi bude zdát o zombíka dneska, někdo psal v kalku, au. Má mě kousl. Jo. Máte za to! Jo? Chceš za pásku? Co? Hej, co tu chodíš? Pojď za mnou, hej, to jsem já, ty šušňo. Hej, jsem za tebou, otoč se, tady. No, tady jsem, to jsem já. Hele, no, ty vlastně nahraješ to video na YouTube. Tak pojď za mnou, no bacha, zombík. No ty vole. Můžeš mě krýt, dítě? Taký vortex. Hej, ona hrála za tebe, ona zabila 5 zombíků a spadla. No, tak ty je 7 let. A ona také, já tě zabiju, 7. Já tě zabiju pistolkou,